Já jsem taky, ale to nevadí. Budete mít nějaký výstup cirkusový, abyste nebyli proti plánu. Vy něco se hrajete ani nevíte. Pak večer. Doufám, že přijete i večer. To je to, že ta cvičí, že ne to, za chvilku to přijde. Je vám to natáh? Sorry. Si mě mám schodil z výšky. Se včera podíl s ministrem. No vidíš to, dneska s bláznama. Tak to je dobrý. Máš na to povolení? Ukaž to povolení, ukaž. Já vás tady všechny vítám, tady u nás ve Skalách. Jsem ráda, že nám sluníčko svítí a počasí přeje. A po letošní rok už se tady scházíme po 31. Vážená paní starostko, Masopus opět po 31. už držíme. Máme se zase rádi, jsme pospolu a nic se nevadíme. Budeme dnes hodně veselí, jak nám velí tradice. Nejedna taškařice, ale žádné nešvary, paní starostko. To zaručí skalské, milevské, protivínské i písecké maškary. Paní starostko, povolení nám dej, ať může začít náš maškaro-cirkusový rej. Tak tedy dobře, uděluji vám povolení pro vaše maškaro-cirkusové rejdění. Co se obce týče, dám vám na dnes klíče. Klíče předám vám, odemkněte maškarám. Zachovejte tradici, pozor na velkou opici. Mějte dobrý vkus, ať žije cirkus. Takže otevíráme dědinku a jak my říkáme, ať je nám tu hej a ty kapelo hrej. Už je to tu. Já prý na Zinka, prý. A kam jsme přijeli? Cirkus Kalousek. Ten nám vojnu nemusí. Cirkus Kalousek jezdí starý vysloužilý seniors. A dneska vám ukážou typickou českou zavíjačku. Tak asi všichni tušíte ty jména z Kalousek. A vělou se, že asi jsou to tak významné osobnosti v tom cirkusování, že víme, že to musí být ano. Dneska přijíždí Cirkus Milousek. Cirkus Milousek, uvidíte, co jste ještě neviděli, uslyšíte, co jste ještě neslyšeli a možná uvidíte něco, co jste nikdy vidět nechtěli. Máme tady spoustu věcí, máme tady zbrojnoše, máme tady piráta. Pirát normálně zaskakuje za vrhače nožů. Přátelé, vrhač nožů je nemocen, nemůže, je tady náš pirát, pozor na něj, nevrhá nože, vrhá šavle. Dámy a pánové, máme zde řadu cvičených zvířat, máme zde vlka, máme zde tygříka, línýho poněkud, máme zde další a další, máme zde tučného tučňáka, máme zde další a další věci, máme zde klauny,
Máme zde hada, ale had je tak dlouhý, že jsme ho sem nemohli vzít. Přátelé, v našem cirkuse můžete vidět hada, který je nejdelší na světě. Had má od hlavy k ocasu 1,20 m, od ocasu k hlavě má 1,30 m. Had je tak dlouhý, že ho sebou cirkus nenosí, máme ho pouze v našem šapito. Kdo by chtěl vidět, zde může jít do šapito, uvidí hlavu, může jít za hospodu, tam mu kolega ukáže ocas. Dámy a pánové, těšte se na náš cirkus, pojďte s námi po skalách a po Budišovicích. Cirkus Milousek je tady pro vás. Cirkus Milousek, kláníme se. Tak to je. Vážení přátelé, takže i Brodivínský se tu předvádí. Barva typicky bílá, krásná nádhera. Podívejte se, také z fleku na to vlítnout. No, je to velká odvaha. Samozřejmě, kdo by se chtěl naučit tento trik, má možnost, pojďte se to zkusit, pojďte se tu předlet, pojďte se tu ukázat. No nádhera, to se nám povedlo. Je vidět, že to roční trénování poctivý. No panečku, a tam bylo zaškobrtnutí, ale to zaškobrtnutí je schválně, to víte, oni ty umělci se chtějí zdůraznit, jaká je to třina, tak mě, a oni to chod, až takhle 2, 4, ale krásné holubičky míru. No panečku, to bylo na míru. Takže vážení milí, taky v rámci cirkusu Skalousek se nám pod jedno šapito dostalo, ano, jsou to vysloužilí senior řezníci, vysloužilci, kteří nějakým způsobem dříve fungovali v cirkuse a bylo to trio. Oni dříve fungovali jako trio Karpíny Trapíny, to jsou oni, ano, jinak se vám představí Magr, Rostě Rozporka, Mageroka Rozporka, pak je tam Ingrdoc, Tomáš Jelito, toť on a třetí ano, Lojza Krkovička, that's perfect, ano. Doufám, že tam my jsme zvali samozřejmě z Bruselu ty úředníky, ale představte si, oni do těch necek nechtěli, korítko to jo, to by si jako, kdyby bylo korítko, to by přijeli hned, ale do necek. Přeci se někdo našel, no to je paráda. Honzo to do údu, do té ruky nechytne, pořádně tak, tak to se povedlo, vážení a milí. Je pravdou, že tady úředníci budou trošku zmatený, že nakonec oběť byla mezi těma, kteří naopak měli tu oběť. No vážení, tak to jsme nečekali teda. To jsme nečekali, to byl takový masakr. Takže trio Trapíny, už byl duo Trapíny, jak vidíte, ještě se chvilku mrská a ono dorazil. Evropské unii jsou z toho zmatení, jak vy to všechno děláte poctivě, to jsme my Češi, poctivost, to je naše, že jo? Přesně tak, a pojďte se. A ono se mu to líbí, jak tam leží necká. To je masa až taková jistý místek. Teď nevím, jestli je to ona nebo on, čuníček. A podívejte se, už se to povedlo. To bude číček evropský úředník, až vidí, že my rovnou výrobky dáme z toho. Rovnou výrobky. Ať je to všechno hygienický. Rovnou tahat výrobky, přátelé. On ten výrobek, aha, oni se nebudou. Jakoby, obřil takhle, oni se z těch jistých míst. A svinka byl to, kaneček. To se teda povedlo, ale obživ, a tak to má být, každý dobrým. Takže vážení a milí, sám se kvůli vám obětoval a jak jste viděli, hned rovnou výrobky. My jsme tu prasátko měli, ale někdo nám ho čornul. Já mám takový těžký podezření, že nám to vzali naši hnědý, černý jsou fit. Imigranti, to se dneska nesmí. Afrika Korps. Nechci nás dej, jako Liberty na zasodískou bandu. Nekupujem od sociálu čerstvý maso v Mňaulandu. Jo, Mňauland, a prasátko je kde asi naše. Co je ti do toho, ty bílej? Nechci nás bejt naši rodinu, my si živíme poctivě. Má jenom dva podeschnilý pusty, to nevadí. Světoznámý samozřejmě, i na Slovensku těž. Je to kočový cirkus, neber to. Kočový cirkus, neber to. Oni jak se potřebují, že když někdy potřebují něco vzít, tak jsou berto, když neberou, jsou neberto. A pojďte se pěkně vzít, ať vidí Žaneta Krajita, pružné tělo. Protáhne se každou škvírkou, i to nejmenší.
tak se ukáž. Jak vidíte, ano. A naše direktorka Dorka, je vidět, že natrénovali to taky celý léta cvičili. Když nebyli někde ve špajzu nebo v kurníku, tak cvičili, ano, poctivě cvičili, no to se povedlo. Takže naše Žanetka, ano, teď vám předvede Žanetka Krajta, co nacvičila, jak ví, tak se protáhli tu nejmenší škvírkou. Samozřejmě chvilku zaváhala holka, ona má ještě navíc. Ona má to udělá dvakrát. A po třetí, už to neumí, nevadí. Oni mají ještě akrobatku. Je to asi nikotína. Nikotína, Nikotino, děvče, ty si, co se to přihodilo, obtěžkaná. Jak se to mohlo stát a vůbec zas snad vy rodíte každý měsíc kvůli přídavku nebo dá. No ve křovičku závsí zbloudilou slepící jsem popadla. A musel tam být ještě někdo. A takhle jsem dopadla. Tak jaký to byl pták teda, co to udělal? To je ta slepice tam, anebo snad v tom křovíčku? Já nevím, takhle soumrak. Já radši do toho nepůjdu, abych to měl ještě já, jako známý princi. Já se ani pořádně nepředstavil. Já to zkrátím. Princi Cimbál. Já jsem známý Cimbál, princi Cimbál. Jsem ano, ředitel, já to nepoznal, já jsem ještě předvedu, že mám ještě tady svou opičku Milušku, že jo, tady jsem holka. Ona má taky ráda dětskou výživu, jak se vždycky zeptám. Libuško, co máš ráda? Vychvěrovku. No dobře. Takže, vážení a milí. Takže to ještě nám tady něco předvede. Představte si, co teď se stane, vážení a milí. Při vystoupení nechceme, aby vám stuhla jenom krev. Možná někteří pánové by to přivítali, je to příjemný jev. Co asi to bude za dresúru? To jsme tedy... Koza trká. Zabřezla, nebo co se stalo? On je to Roza, Honza ji taky měl rád. Jestli se jmenuje Roza, tak to je asi zase Honza, ten je v tom jeden. Je to v čudu, je nějaká. Je to líný. Je to líný dneska. Je to dneska líný, koza je zabřezla. Věškyně Kokotýna, ta se nemýlí. Všechno se splní. No, splní, chtěli jsme s tím parlamentem něco udělat. To se nepovedlo, ale příště určitě s tím co projeme. Takže si někoho vyberem. Věštím, co tady najdu, tak já věštím. A našla jsem, že tady budete mít velkou party, nějaký super mejdan. 11.6. Nevíte o tom něco? Ne. Kouli mám napsáno, že máte narozeniny. Ano, že má na kouli napsáno, že bude mít narozeniny. Tak si holky užijou. Takže ano, vážení milí, nebudeme to zbytečně dramatírovat. Zde přítomný pan Jiří, představte si to 11. Teď už to můžeme prozradit. Ona mi to totiž trošku šeptla, Nikotínka 80 bude slavit. Vidíte, vážení a milí, já je nádhera, co, to se nám povedlo. Takhle náhodně někoho vybrat. Medvídeček, ten jíte na má, koukáme, že medvíček si dá kuráž. Medvídek si dá kuráž, asi to obchyce z přírody, že? Za Parísku, na Remísku z toho chytli. Ten pán Budičovický, podívejte se. Jaj. Paní se ochočila, ale já myslím, do postele to ještě nebude. Do postele ne. To bude. On nám bude i hřát. No, cukříček je rád. Cukříček. Aha. Jo, to je kutej cukříček. Jo, tak to je jiná. Hlavně ten řetízek je opravdu pevný, aby nám tady nevlídla někoho. Možná už dlouho neměl, že by si to našel. Cvičil to 2 roky. Ela. Prý to cvičil 2 roky? Hop, ela. To byla paráda. Takhle se skubali samou vahou a ještě tak elegantně. Ještě si přitom odlehčil elegantně. Hezky si odlehčil. Nenadarmo. Jděte hubený, co si budete dělat. Doufám, že z toho bude. Ale oni ví, oni vysáhnou. Oni si vemou, co potřebujou. Možná, že budou chtěl ocásek. Happy Habo! Happy Habo! A už nám tady jede. 6 medvědů s cibulkou. Už je to tady, vážení. To jsou tady mezi námi. 6 medvídů s cibulkou. Míša a Víša. Jak je všichni poznáte, to je paráda. To
pěší. Medvěděl papaji, anebo pan Rozporka, paní Lidko, tak můžete porcovat, ne, oni ho oživují. Honza Kapilerka, že by si ho vzal, když tak. Jak je to smutný, oni nám plačou. Vidíte, i Toník tady, s nima opičáček Toník, taky s nima plakal. A my vám moc děkujeme, že jste na tak hojném počtu a zhlídli naše vystoupení cirkusu Skalousek. Já jako známý principy, já to nemůžu vyslovit, no, pardon, to jsem tady málem. No, ona se mi líbí, ta medvědice, počkejte, já to mám, no, dobře, to asi pak s ní vyřídím. Jo, ona, tady ta moje medvědice. Já nevím, jak se jmenujeme. To tam nevejde. Máme sílu jak tři kobily. Na začátku, na trhu. A to mohlo zase jako vydržet. Musíme se usmívat. Čibelák si, já to vidím. Včera jsem pavuk jako... Vlčí vák. Tady když vystřelíme, tak jim spadne střecha, člověče. No. Na to se těšíme. Máme tady maškary, paní domácí. Jana bude zase tady. Kde máte pokladnu? Pokladnu nemáme. Jak je to? Tady. Ne, si jsme se to Jsi na řetězu, já jsem volně. Mám slavy. Ty máš volně, to je vidět, co se chodí. Se tě bude bát, prosím tě. No, srstku na ně zavoláme, viď? Tak se vem styluj. Ježiš, to
Tak rok s rokem se sešel, už je to tu zase čas masopusu nadešel. Takže vám přejeme, ať jste tady v pohodě a zase sejdeme po jaru ve zdravíčku. A ať už paní Viktoru mé jmenovky, až ji mám vybráno. Tak tady nám vše zdraví. Dáme spolu, pane Václav. Ale jim to, podevším to. Pane Václav, symbolicky. My Viktorové nedáme zahynout je námi budoucí. Na zdraví. Ještě se rozmnožujeme. Tak, správně. Jen tak dál. Na zdraví. Tomuto domu. Ty jsi ještě netrousil, Jirko. Zlaté klíči. Hele, klobásku bych s dovolením takhle, našemu cirkusu, náš cirkus vám. Ne, nejsem na dietě. On má furt na větší. Co vám zahrajeme? Tak mi tady nalejte malinko, já mám svůj kalíšek. Co chceš? Co máte? Tak a tohle co? Merunka. Tak mi dejte merunku, půlku, malinko jenom. Dobrý, stačí, děkuju. A nás taky veme, ne? No, veme, švinkem pěkně, co? No. Řekni, salám! Jde o to, že si je to ochočený vlk nebo ho ukradlo. Nevadí. Já to nechtěl zabrat. Dejte si koblihy. Koblihy, dejte si. Koblihy. Zdravíčka jsme chtěli, to není no jo, tak to bude krásné. Už je to tady zás. No to je úplně bezvadný. To budu přeju, ale. Tak ale taky paní dáme. Doufám, že to bude něco krásného. To bude cesta kolem světa, to bude hodně peněz. Tak ale teď... Jo, tak já dodatečně pevný, jo? Teda já se mám, budu znásilněná. No ale to pojedete, cesta kolem světa. Tak budeš ale taky znásilněná. Hodně zdravíčka, pohody tomuto domu. Ať se tu máte rádi, ať se ve zdraví sejdeme příští rok. Tady s námi. Moc nás to těší, že jsme byli pohoštěni. A dobrou slovo a dobrou taničku jsme dali. Děkujeme. Hodně zdravíčka. Já jsem ho při nás cestoval ve 3 ráno, já mu vzal za ruku, za ruku. A on Maria! To jsem já! Ale na video. Ty bílí mají komín až do nebe, hele, teď jim to tahy od ty dráty spadne všechno. Nemůžou mít normální maringot? Co si dáš ty? Ale já nevím, co si dáme tady u tebe, čovečem. Co je tohle? No jsou pravý. Hruška s medom? No. A není to nějaký takový sladký, tak to zkusíme.
Zkusíme hrušku s medem. To jsou ty ozelený řezící tu dole. Dětka, nech toho, ten je přibere každej. Hele, Honzaj. Ty čo nejak na perkáku nejde. Ale řezníku, proč ty máš rodinu plnou strašinu, jo? Sorry, ta druhá půlka to nějaká zmrzlá. Tak já myslela, že to je tady. Bravo! Takhle můžu odvést ke stolu a to uděláme snímeček, takhle se na vás usměje. No, tak jo. A hodně přejeme tomuto dobu, ať se ve zdraví zase příští rok sejdeme. Jestli jste říkala taky, tak to bylo čistý. Děkuju. Asi jenom jednu nabíračku. Na druhou! Sáši, podívej. To je ta koloni z té řepy? Ano. Já už to dělám jenom proto, že to lidi chtějí. Jo. Jinak... Co to je? To je z té řepy, ochutnej. Už o tom básnili celou dobu, se jdeme, jo. Takže já beru do ruky. Máte tady ty slavný domácí panáky? Ano, máme. Já už to šel po čuchu, takže... Oni doprovodu chodí jenom kvůli tady tohle. To se ještě v životě nebylo. Asi jsou fakt dobrý. To je dobrý. To je tak dobrý. To dělá divy, vole. Jo. Víš, já jsem tady loni dal, vole, celý rok jsem byl zdravý. Už jsou tady. Měl dvakrát. Dobrý. Tak ať se vám tu daří, ať se příští rok sejdeme ve zdravíčku a pohodě. A doufám, že odhodíte ty francouzský lesy, dáme spolu taneček. Ha ha ha!
Máme spadla hlava. Ty vole, co se asi dodali? Tohle se musí ještě jednou vejít. Tohle se udělal rychle veliký střih, protože tohle to nejde. Já se omlouval. Ladies for gentlemen. Tak dneska stoj. Pojď. Já nemůžu. Dobrý. Váječní. Ona tam je? 10 fotek, brum. Nejde mi to do kebule, brum. Nejde mi to na rozum. Dobrý. Já si velmi děkuju. Na bokyčku. Jasná. Já mám rád vypečený. Tak do pilu určitě. Ta je dobrá. Nejlepší buchta v celé republice, tady, loni. Jsem zvědavý, jestli mi nespadne tohleto. Já bych se když potočil jedno, jestli by si našlo. Ještě nehodí vám to náhodou. A na druhou! Dostává. Záro, co tam pečete? Rozumíc. Mrtví. Doprava! Tak. Já jsem dneska za hodnýho. No a to udělal si kelíkem. Co to máte za krkem? To je mediální hvězdička, tohle, víš? Jsi chytala mě, myši. Ale člověče, vezmeme si kokosku, nebo dostaneme na kokos. To vypadá jak to. Proč šli medvědi? My máme rádi přírodu, cikání. Polamalo něco. Nožička, polamalo. Polamalo, co s nimi udělalo? Je. Dobrý. Přísnout se, že No segra, ty jsi studovala v Paříži. Tak aspoň udělej šarfír, maufír. Jaká magie?
Tak trošičku. Tady se máme to vzít tady z tečí, barák vyplnit a ženský znásilnit. Tak já jdu radši pryč, tak vám díky. Tak to úplně... Tak to zbylo na vás, ale no. Jo, jako tak že, že by se vás měla znásilnit, jo? No. Aha. To jsi vybral dobře. Děvčata, na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdraví. Jo, na zdraví. Ať se daří. Nebojte, berte. Tady je slivovice a tady je třešňovice, višňovice. Takhle bych to nevystrčoval, to divadlo. To jsou strašný divadlo. Prostě univerzální buben tohle. Je bufet buben. Máte to pojištění? Máme, dobře. Dobře. V pořádku. On byl pes teďko, chudák. No byl, no. My jsme sestry z toho mají maringotky. Mají maringotky. Že máte bratra nejhýbalé. Co se rozumí? Ty odvejte tu vlastnivou ženskou. To se k nám žene. No jistě. Ty není možný tohle. Usticháte. Ty nepíty ženská. Zdravíme. Úsměv na srdci. A pohodu. Děkujem. Užijte si to. Já v tom cestu. Dobrý den. Nějaký členský poplatek na mačku. To je jedno. Ještě jednou. Ještě jednou. Tak já si vám tu desítku, jestli můžu prosit. Tak děkuju. Naliju vám vodku, myslivce. Ne. Tak mi alko, jestli chcete. Krásný dostanec. Máte tam moc krásný. Já už jsem platila. Jo, já jsem dala 70, to jsme vám dala dost. Já vám dám až. Ježiš, děkuju. Počkej, už můžeme mluvit? Jo. Furt točíš? Jo. Přijďte všichni do Skál, je to tady výborný. Ole! Nikdo mi nepátří, když přijdu se... Ach, to za... Záměrná. No, aspoň to bouchlo. A je tu ještě